A my jsme si připravili velké indiánské téma, o kterém se příliš jako nehovoří, a to je o indiánech, kteří z původních osad indiánských a i Trumpové, kteří vlastně si hráli na indiány, přišli do současných osad, a to jsou velké osady Lidlů, Kauflandů, Tesků, a tam se scházejí v oddělení nábytku, v oddělení alkoholu. A my jsme chtěli tentokrát jako pozvat, protože to jsou většinou nepřizpůsobiví indiáni, takže chceme trošku zkultivovat, zahrají nějaké písničky, divadlo, prostě je dostat mezi lidi, integrovat. Tak letošní festival Další břehy je zaměřen na indiány, indiánskou kulturu. Má podtitul Indiáni ve městě, Indiáni ve mnějste. Takže se snažíme v takových třech liniích pracovat s indiánskou kulturou. Jednak je to ta romantická vize, kterou nám dal Karel Máj a Vinnetou a Old Shatterhand. Jednak se snažíme, řekněme, předat poselství indiánské kultury dnešním euroamerické civilizaci. A ta třetí linie, že jsme se chtěli dozvídat o tom, jakým způsobem dneska indiáni žijí, jaké mají problémy, jakým způsobem se emancipují v americké společnosti. Části večera. To je škoda, když... Mám to říct na jednou? Jenom to skočím, jestli smím. Ano! Ano! Takže dobrý večer, vážení přátelé. Vždycky teoreticky tak trošku začínáme, to znamená, my se budeme bavit na to téma, jak je to možné, že v některých zemích, v některých světadílech, kontinentech existovaly už, dá se říct, od dávno věku, pravěku, dokonce v době, která se jmenuje Třetí hory, Jura, Trias, to Jura jsem já, a přesto jsem tady to vzýváno. To znamená, jsou to stará období a víme, že v těchto obdobích na některých kontinentech již řetězce existovaly. Podívejme se, Spojené státy, třetí století před naším letopočtem. Je vidět, že ty řetězce už byly tak přehuštěné, že vlastně v té době už ani nebyli lidé, kteří by tam mohli nakupovat. Já tady mám takové krátké rozdělení a co je zajímavé, není ta samotná mapa, kterou znáte velmi dobře, ale je zajímavé, že jednotlivé státy už mají tvar Teska třeba, jo? Tady, co stát to Tesco? Takže oni už to nestavili jenom tak, že třeba za městem, ale oni to postavili v rámci státu, vykolíkovali, indiány poslali k nám většinou do Chánova a tady nám nechali takové to. Všimněte si také architekturu. To je architektura zase jižanských zemí, to znamená jižní indiáni, kteří to stavěli už na patro. Že to by zase nebylo tolik a přece kácet pralesy v té době byli natolik inteligentní, že věděli, že to takto nemá smysl. Tady se podívejte, jak je řazené řetězce za utahem, že ti indiáni to dělali, ale to bylo zajímavé, protože to bylo opí, tak jak to máme my v Opavě, výpadovka na Ostravu, že to je takzvaný vlastně park, shopping park se to jmenuje. Indiánský shopping park, a to je model, standardní klasický model, ze kterého si vlastně vzali pozdější země vzor. U nás se hovořilo, to znamená tady ty české kotliny, že jsme národ kanibalů, že tady vlastně vůbec nic neexistovalo, žádná architektura, žádné řetězce, prostě, že jsme byli nesmírně zaostali. Ano, teď si promítneme to, co velmi dobře znáte, ale já to opakuju, protože tady chodí sami staří lidé, takže jste na tom jak já, a já si to taky rád zopakuju. To znamená, je tady dokument, který se zachoval a který ukazuje, jak vlastně ve třetím století, už jsme ve třetím století našeho letopočtu, vypadala například Ostrava. Takže to je dokumentace Ostravy. Jedině ve přívozu se objevil zase řetězec ve tvaru skoro až čtverce, ve kterém
jsou vlastně návštěvníci a kupují. Teď se podíváme do Opavy. Podíváme se do Opavy a podíváme se na její původní plán, to je myslím 14. století, a vidíme, že koncentrace řetězců se zatím tady neobjevuje. Tady náznak nějaký byl, ale to je hruška. To není nic většího, co by mohli Opavu nějakým způsobem ohrozit. Byly tady plány, aby se vystavily nějaké supermarkety na okraji města, to je znamená zvláštní hodí. To je ještě ta terminologie, všimněte si. Apsida, to jsou v podstatě pokladny, jo, tady to jsou pokladny. Já to nebudu dále rozevírat, prostě konvent, tam sedí management vrchovní, a tak toto vypadalo. Tehdejší architekti, urbanisté se rozhodli zbourat Hlásku a já si myslím, že udělali dobře, protože kdyby tady k tomu přistavili vlastně zase ten čtverec a tady po schodech by management chodil, tam by mohl sedět pan primátor Jirásek a já si myslím, že by dokonalý přehled o tom dění v Opavě a konkrétně prodejních místech. My tady se podíváme na porovnání Kauflandy, jejich výskyty podle nadmořské výšky. Všimněte si, že nad 1250 metrů skoro žádný Kaufland není. Je tady, chceme postavit teda na Pradědu, tady to je hned tady jako nahoře, ale tam je problém jeden a to je to, že ten vrcholek, nebuďme tak přehnaně, neříkejme tomu jako vrchol, to znamená, on je tak do špice, že on by tak se kýval ten Kaufland, jo? Že on by tak prostě byl na váškách a to my nechceme, takže my čekáme, až uřízneme tu špicu a že bychom tam potom postavili ten Kaufland. To je naše představa do asi 10 let, jak by to mělo vypadat s koncentrací Kauflandu a řetězců v našich okresních městech. Teď se dostáváme k poměrně choulostivému tématu a tady bych chtěl, abyste dávali pozor. Toto je takzvaná letecká hlubina archeologie, která hovoří o tom, že původní základy, když my si myslíme, že to jsou plechové krabice, vlastně ty všechny řetězce, není to pravda. Oni mají poměrně pevné základy a tady vidíte například, jak to vypadalo v saharské Africe. A toto je první dokument o tom, že řetězce se na českém území vyskytovaly už za Václava VIII. A Václav... Dlouho se diskutovalo o tom, co to je takzvaná bula zakládací, ale my jsme neviděli, a to architekti, historici přemýšleli, to by tam všechno tak sedělo, protože tam je bufet, že, v tom jako víme, jak se tam prodává na stravenky Sodex, co tam dělá ta paní? A když se podíváte, jak ona má šikmé oči, tak to je ta první Vietnamka, která dělá tu odvážnechtu v Tesku. Takže je... Pokud máme pocit, že jsme vymysleli něco nového, není to pravda. Dokonce se objevila skalní rytina s takzvaným porcováním medvěda. Takže to už taky v té době existovalo. A to je možná taky zajímavá věc. Hned vedle Lidlu se objevil takovýto hrob. Opět konference veliká, co to vlastně jako znamená, kdo to je, kdo je ten člověk. A my jsme zjistili, že to je člověk, který tam byl už porušen z ochránky vlastně nedávno a je to tak bylo. Tato paní, to jsme taky dlouho přemýšleli, kdo to vlastně jako je, a pak jsme poznali podle úsměv, že je to pokladní. Pokladní ke konci směny, když byla 4.16 za sebou. A když se mě třeba zeptáte na jméno, jak se ta paní jmenovala, tak je to nezjistitelné, protože ty paní, oni žádné jméno neměli. Oni měli třeba poklad na 426, jo, a tak dále. To znamená, že oni, když jste v tom řetězci, tak oni nevolají Mařenku pokladně, oni říkají 456 pokladně 526. Jo, takže to z toho takhle to vychází. My se vrátíme ještě kousíček zase zpátky a podíváme se na to, že vlastně už člověk neandertalský, kterého namaloval v pleistocénu, malíř významný, tak... Burian. Ano, Emil František Burian. Oni znázorňovali řadu věcí, které už jsme se nestihli zeptat. Chtěli jsme se zeptat Buriana Jana, ale ten nám to nechtěl prozradit. Co to má vlastně v ruce, tady tento člověk? A vypadete si, co to je? Prosím? Mop? Bob. No, není to Bob, je to párátko. Jak chodíte třeba do toho řetězce a tam jsou ty ochutnávky, tak velmi často vidíte, že vlastně my už používáme párátka, protože to dřevo je drahé. Ale když se podíváte vlastně tady na to, tak
To klidně na to nabral třeba kus řízku, kus toho, a když za ten pult bodl, jo, tak je tu prodavačku si mohl vzít. Prostě jako to byly tzv. Výhodné pulti, teda výhodná párátka, která už v dnešní době neexistují. Vidíte, že Indiáni taky měli párátka a co viděli, to zbodli, vlastně to je krásné. Vedle vykopávek těch pozůstalostí mrtvol, tak tam byly i ukázky třeba salátu. To je skamenělina salátu z Kateřiny, poslední sběr. A tady to je znamená i makrela se tam objevila, jo? Ale ty makrely už potom, no, chutnat můžete, ale moc bych nedoporučoval. Při reklamaci o tom, že celá řada jídel je prošlých, tak se rozhodli všechny ty řetězce, že budou používat nejen české výrobky, ale i čerstvé. To znamená, zabíjačka se uskutečňovala přímo na místě a když jste chtěli třeba králička na mrkvi, tak jste mohli si dát, nebo já nevím, tady kočku, nebo cokoliv takové, ještě, že to není jiná, že? Nyní to není. Dobře. A teď je trošku je tenký led tady. Já se omlouvám, pokud vám to bude připadat vulgární, ale nebojíme se odkrývat tabu i v archeologii, které jsou. Toto je tipy. Tipy, ostávací vám to řekli celé, ale já to používám jenom tady z regionu Opava a z regionu Opava je to skutečně tipy. Když se podíváte na tento útvar, tak zjistíme, že je to trojúhelní. Kdybychom to ještě překlopili, tak je to kosočtverec. A my jsme zjistili, že v Opavě se vyskytuje celá řada nákresů, map o tom, jak vlastně vypadaly původní půdorysy řetězců. Takže toto je kosočtverec z toho, z Jaktaře, který se tam objevil, to znamená, že i v Jaktaři byl tento řetězec. No a toto je ukázka z hlubiny archeologie. My jsme původně mysleli, že to jsou kruhy v obily, ale matematici nám vysvětlili, že to s tímto útvarem nemá nic společného, ale to je opět komplex řetězců, které stály vedle sebe. Jestli pak víte, co to je vlastně za prapůvod kterého řetězce? Penny Market, ano, správně. Je to Penny Market a teď už to bude trošku horší a tady jsme na tenkém ledě. Jestli pak víte, co to je? Prosím? Japonské slunko. Ne. To je Interspar. A protože víme, že je to německý řetězec, tak Spar jsou nohy a Inter je mezi nohy. To znamená řetězec tohoto charakteru. My teďka se podíváme vlastně, jak si žili v té době lidé, když tady byli řetězce rukolí Opavě, byli celkem spokojení, klidní a vyjadřovali velkou příslušnost českému národu. Tady dobře vidíte, že neexistovaly ani žádné rasové předsudky, prostě, že ten folklor se nám mísil. No, byl tady oděv, jak se tedy chodilo, to je skrimplem, se to jmenovalo, ale teda potom budu vysvětlovat. Domácnosti byly vyzdobené většinou takovým tím handmade, jo. Všichni, kteří to máte doma, tak se vůbec nestýte, protože vidíte, že i tehdy takto byly vyzdobené domácnosti, takzvané chemlonové. Je pravdou, že v obchodech celkem nebylo moc co výběru, ale zase na druhé straně se to nekazilo. Takže nevíme, co je nakonec výhoda. Tehdejší představitel a současný města, pan profesor Jirásek, nechal vypsat referendum a volby o tom, zda vpustit do Opavy řetězce nebo nikoli. Dokonce se konaly propagační kulturní akce, kde vystupovala celá řada umělců z našeho souboru. A tady vidíte to vlastně první superstar v Opavě, kterou jsme organizovali. No ale objevili se také první varovači a hroziči. Jeden z těch, který říkal, nenechte si tam stavět supermarkety. Objevili se dokonce i ostraváci, kteří tímto gestem chtěli naznačit, že se jim to nelíbí. Dokonce i to, co jsem řekl, že tady rasově neexistoval. Někteří indiáni z přívozu začali nabývat takovéto rasistické pohledy. Až potom nakonec Kalousek pozval na toto území, řekl si, že to
Jako nechápu, proč zrovna teď vám, když ještě jsem nic neřekl. Ano, je to s pevným hroketu. Takže... manažer. Budeme pokračovat dál. Obavané se bránili. Je pravda, že jsme tehdy nebyli nějak dvakrát silně vyzbrojeni, ale posilovali jsme se literaturu, která v té době tady byla. Literatura naučná, ale ono nás to... nám to celkem nepomohlo, protože ta přesila tady skutečně byla. Dá se říct, že nakonec vytězila lobby. Lobby, která se rozhodla, že tady postaví všechny tady tyto řetězce. A jejím majitelem se stal tady tento pán, to je doktor František Smělík, on má takové české jméno, ale je to normální Němec. A všechno to tady jako vlastní. Přijel i pan Nečas na tuto akci a opět mezi Indiány přijel, tady vidíte prezidenta indiánského, který přišel je přivítat a to byla radost. Tady se státníci netahli dveře, tady jezdili snad všichni státníci, aby se mohli, protože to bylo takzvané území nikoho a tady proběhl naprosto perverzní sex. No a bylo zapotřebí udělat jednu věc, aby to nebyly pouze obchody, kde se nakupuje, to znamená shopping parky, tak chtěli samozřejmě i zde zábavu vytvořit. To je ukázka supermarketu v Chánově, kde přijela Matějska Pout. A tady se můžete podívat. Nikomu teče. Samozřejmě, že tomu přihlíže, a to jsou první lidé, kteří přišli na slevy víc než 30%. Kteří se k nám dostali. Dokonce i motorkáři mají srazy před těmito markety, takže přijíždějí zde motorkáři z různých zemí a dokonce na počest motorkářů se peče i pečivo na Hlučínsku. Takže je to takový zvyk, je to prostě pohostinní lidé. Toto je, říkám, první supermarket, který si postavili ve Štěpánkovici. Ještě tak trošku neměl ty parametry a to jeho majitel, první podnikatel, který se vyskytl. Byl samozřejmě velký problém, jak nacpat do takového marketu regály, které by měly mít velkou nosnost a udržet vlastně to, co je ve všech řetězcích nejdůležitější. My si musíme uvědomit taky, že řetězce je taky duchovní a takové centrum, kde pouze nenakupujeme, jak už jsem říkal, kde taky rozjímáme. V Izraeli, v Jeruzalémě, to mají vyřešeno tím, že to je vlastně super Tesco a tady zatím to, oni tomu říkají zednářku, jako nevím, proč se to tak jako jmenuje, no ale naši architekti chtěli udělat něco podobného. Dělali zednářku v České republice. Řekl jsem, že poskytuje nejen duchovní služby, ale že poskytuje taky záležitosti, jaké jsou fitcentra a podobně. Takže řada žen chce vypadat jako podobný způsobem, tam si můžete vybrat, jo? Jestli jdete do kterého oddělení a tak můžete dopadnout. A taky provádějí liposunkci, to znamená, že ty svaly a všechno vám to dávají na původní místa. To znamená, že to původně bylo tady někde a stačí... Budete chodit cvičit, myslím si, že to je otázka času, kdy se budete stavit. To je první baby box, který byl vedle Lidlu. A... to je systém vytápění, protože to jsou, které máme i my v Plešovicích, takže není problém. Můžeme říct, že co se týče Kauflandu, tak tam je všechno v pořádku, takže vidíte na tomto. To jsou už jenom ilustrační ukázky a úplně na závěr poslední věc, protože my jsme zatím hovořili o těch věcech materiálních, teď opravdu duchovních, přijde tady dušek, majský kalendář dohody. Takže já se podívám teď jenom na kalendáře, jak vypadají vlastně kalendáře v minulosti a v současnosti. Toto je majský kalendář,
víte jednoznačně, že tady jsou všechna ta proroctví. Třeba zítra dostaneš balík, nebo takého. Takže to se dá celkem dobře rozluštit, ale nicméně my jsme chtěli udělat takový kalendář, který bude srozumitelný pro všechny. Takže tady vidíte ještě zase ten indiánský majský. To znamená, oni trošku byli fikani, protože oni se tvářili, že jsou vegetariáni, ale jinak normálně by maso. Dívejte se. Oni je napsali jank a přitom to je ovce, jo? To je, tady snědli opici a nazvali to chou, jo? Tí slepice. To znamená, je to taková trošku faleš ze strany těch mexických indiánů. A my jsme vytvořili náš kalendář a můžu říct, že vlastně na základě tohoto kalendáře všichni odborníci nezávisle na sobě posoudili především ženy, že se blíží konec světa. No, a teď ta poslední věc, zdálo by se, že takovéto podprahová reklama, že je to záležitostí posledních 20 let, ne, už to bylo tady dávno. Bohumil říhá Honzíková cesta. Tato knížka byla přeložena do celé řady jazyků, které měly připravit mládež především na tvrdý život, na krutý život v současné společnosti. A teď se podívejte. Začínáme písmenkem B, úplně nenápadně, jo, nenápadně písmenko B, jakože to, a co to je? To je byla, že? Teď se podíváme, písmenko H, Hypernova, jo? Tady písmenko M, vypadá to, že maminka nebo něco takové, ne, makro, jo, to je všechno, prostě na co se podíváte, dokonce i písmenko K, což může být jako ne, na jedné straně Klaus, na druhé straně to může být to. Takže já bych chtěl zakončit tuto přednášku tím, co je pro nás nejdůležitější, s čím si bereme vlastně ten příklad, a já vám děkuji za pozornost.